Jdeme, jdeme, pojď. Jdi. Kam? Hezky? Co? Tata nedrží. Drž se sama, jo? Koukej na tatu. Hezky. Koukej na tatu. Jeď, lásko, jeď. No, otáčej tak. Umíš. No, otáčej, pojď. Nedrží, ona se drží. Tata vidí. Drž se. Hezky. OK. Drž se, drž se. Mimi, drž se. Tady se drž, koukej. Lásko, drž se. Lásko. Tata vidí. Lásko. Tati. Hezky? Já. Hopa. Hezky, lásko. Nedrží. Jaj. To je moc.